V 10 hodin 18 minut stále M Radio a můj dnešní host, paní Marcela Obrdová z Opltovy taneční školy. A teď se jdeme bavit o věci, která mě osobně velice zajímá. Mě by zajímalo, když si teda řeknu ano, jdu do toho, chci to zkusit, půjdu na taneční kurz. Jak to vypadá, co se děje od toho okamžiku, kdy já si to rozmyslím, jaká je příprava na ten kurz a jaký je samotný průběh? Já se trošičku vrátím na začátek vašeho vstupu. Vy jste řekla, že vás to zajímá, když se rozhodnete a chcete, nebo chtěla byste. Vy jste na začátku, nebo před vysíláním řekla, že už budete chodit, tak já nevím. To probereme mimo éter. Dobře. Detaily potom. Samozřejmě je důležité se odhodlat. Vůbec o tom začít přemýšlet, a jak my se řídíme heslem zahoďte ostych a pohodlnost, tak je to prostě o tom toto odbourat. Většinou dřív to bylo tak, že třeba u mládeže pochopitelně těch zálib nebylo tolik, nebo nebylo tolik aktivit, takže rodiče řekli automaticky jdeš do tanečních a všichni chodili do tanečních. Protože se to nosilo, protože rodiče řekli. Takže u těch dětí, ty nechám třeba teďka stranou, budeme se bavit, dneska samozřejmě už rodiče nic nemohou většinou nakazovat, protože děti řeknou, vy jste se zbláznili. A mají samozřejmě radši diskotéky nebo počítače, budeme se bavit o těch dospělácích. Většina dospělých, buď to se to chce naučit, že to potřebují, co by profesní nutnost. Někteří se chtějí dál vzdělávat, ti ostatní nevědí, nechtějí. Bojí se, že se na ně všichni budou koukat, jaká jsou dřeva a jak jim to nepůjde a že to je blbost a tak. Je to otázka prvních 5 minut, protože přijdou a po 5 minutách zjistí, že po nich nikdo nekouká mimo vyučujících a asistentů, protože samozřejmě tam nikdo nemá čas koukat po druhých, každý se snaží sám za sebe. Takže to je první věc. Do tanečních samozřejmě obuv pro ženy je naprosto nevhodná. Moderní bota, dneska vysoká platforma a 12-centimetrový podpatek, v tom se nedá tančit. Měkčí boty, prodávají se i obuv, boty speciálně na tanec, které jsou měkké, netlačí a lépe se v nich ten člověk, nebo rychleji se v nich ten člověk naučí tančit. Pro pány samozřejmě ne gumová podrážka, protože na gumě se neotočí, to je prostě měkká, buď to plastová nebo kožená. Mm-hmm. Pro dámy do tanečních samozřejmě bez rozdílu věku nejsou vůbec vhodné dnes moderní pouzdrové šaty. Protože jsou sice krásné, elegantní, ale neuděláte v nich krok a když dáma udělá v nich krok, tak ten pán neudělá krok, ten tanečník, který kolikrát tančí do kroku té dámy. Prostě ta úzká sukně tam vadí. No a pro pány normálně košile a ty pánové to mají jednodušší, to je neuvěřitelné, jak to mají jednodušší. Pánové to mají jednodušší, protože většinou vystačí s jedním oblekem, ale zase je jim větší teplo, protože mají košily s dlouhým rukávem a sako s dlouhým rukávem. Takže to bychom měli oblečení a vlastně a ještě si můžeme říct, v průběhu toho kurzu, v toho večera, tančí se vždy jeden tanec nebo je jich více? Zkoušíte více? Zkoušíme nebo snažíme se naučit za ten večer aspoň 2 tance. Ano. Nebo respektive 2 až 3 tance, pokud už se jedná o figury. Úplně v první hodině nebo ze začátku, když jdete do základního kurzu, u nás to praktikujeme tak, že každý stojí sám, protože ze začátku ty kroky jsou naprosto stejné, jsou akorát posunuty o 1 třeba nebo o 2 doby. A všichni se učí základní krok stejně. Teprve když všichni jdou, tak to dáme do páru. Ano. No a pak prostě přijde kosa na kámen a každý se snaží prostě to zatančit v tom páru. Ano. V pokračovacím kurze pak se přidávají figury teda. V pokračovacím kurze už jedeme více na tu techniku a tak dále. Stane se mnohokrát velmi často, že třeba páry umějí tančit.
Ano. Umějí kroky, umějí figury, ale takzvaně se motají na místě, že se nejsou schopní dostat třeba přes půl sálu nebo přes celý sál. Někdo obtančí celý sál dvakrát, třikrát a někdo třeba jenom jednou. A je to na základě toho, že oni sice umí figury, ale třeba je nedotočí, takže se nepokračuje dál po tom tanečním parketě a ti lidé zůstávají stát na místě. No vidíte to? Vážení posluchači, já se během dneška snad i vzdělám ohledně tance, ohledně pořádného tance, protože tohle to jsem třeba vůbec nevěděla. My jsme za chvilku zpátky, před námi je zase jiná muzika Stevie Wonder, hnedka potom slibovaná Marlon Rudet, When the Beat Drops Out. Stále posloucháte M Radio a máme 10 hodin a k tomu 23.